Ahoj, vítejte u třetího dílu našeho pořadu Cesty s chutí. Jsme pořád v Budapešti a já mám ještě plný břicho guláše, který jsme ochutnali minule společně s trdelníkem a musím teda říct, že ty kohoutí koule, to byl vážně nářez. Radši na to zapomeneme a pojďme na další jídla. Maďarská kachna, to je něco, čeho jsou u nás vždycky plný supermarkety v akci před různýma svátkama. Takže byla by obrovská škoda být v Maďarsku a tady tuhletu specialitu neochutnat. Kachnu si tu můžete dát v rámci několika chodů. Můžete si ji dát jako předkrm, to znamená v podobě nějakých kachní rylec nebo kachní foie gras. No a pak samozřejmě jako hlavní chod tu pečenou kachnu se zelím, s knedlíkem v různých podobách. My navštívíme hospodu nebo restauraci, která má kachnu přímo v názvu. Jmenuje se Kača, takže tam vás teď zavedeme. Tak nejenom, že jsme v restauraci, která se jmenuje Kachní restaurace, ale dokonce tahle ta restaurace leží na Kachní ulici. To je jako kdybyste u nás šli na Svíčkovou do restaurace, která se bude jmenovat Svíčková a byla ve Svíčkové ulici. Z nabídky těch kachen, které tady mají, tak jsme si dali specialitu, kterou si u nás asi nikde moc nedáte, a to divokou kachnu na švestkové omáčce se skořicí. Tak jsme fakt zvědaví. Vidíte, že doplňujeme tekutiny pivem, ale protože jsme v Maďarsku a máme tu kachničku, tak jsme si k tomu ještě objednali tokajské víno. Tokajské víno se liší podle takzvaných puten a velmi zjednodušeně ty putny jsou to, co tomu vínu dodává sladkost, to znamená, čím víc puten, tím je to víno sladší. My jsme si nechali doporučit 3putnové a uvidíme, jak to k té kachně půjde. No a je to tu kachna přistála, je to divoká kachna s knedlíkama z bramborového těsta. Ty knedlíky jsou plněný švestkama. A já když to takhle vidím teďko, tak jsem fakt rád, že na mě vyšla ta kachna, zatímco Jarda v minulém díle měl ty kohoutí koule. Tohle vypadá o trošku líp. Jdeme do toho, nebudeme to zdržovat, jsem na to zvědavý. Jo, už teďko je vidět, že to maso je měkoučký, že se to takhle vlastně úplně samo rozpadá. Tím, že je to divoká kachna, tak to maso je tmavší. Bude asi trošku míň toho masa než u kachny domácí. Maso je měkoučký a pokud jste nikdy neměli divokou kachnu předtím, tak opravdu je to něco mezi kachnou a zvěřinou. Ty švestky nejsou zas tak moc sladký. Dá se to. Pokud máte rádi kachnu, tak sem určitě zajděte, nebudete zklamaní. Dunaj, voda, tamhle nahoře je rybářská bašta. Ve mně to evokuje ryby, chuť na nějakou dobrou rybu. A tady v Budapešti je nejlepší způsob, jak ochutnat dobrou rybu, dát si pravé maďarské tradiční halásle. Tak jdeme na halásle. Halásle se vaří typicky ze sladkovodních ryb. Jeho základem je kapr a občas se do halásle kvůli zvýraznění chuti přidávají i další druhy sladkovodních ryb. My dneska ochutnáme halásle v restauraci, jejíž jméno nedám, ale my ho určitě někde uvedeme do poznámek. Každopádně v téhle restauraci na břehu Dunaje můžete ochutnat až 21 druhů halásle. Takže dobrou chuť. Tohle je klasická varianta a my ochutnáme dneska ještě druhou variantu s rajčaty a sumcem. No a pokud máte rádi pikantní chuť, tak klasickou maďarskou pálivou papričku. Ta je potřeba. Skvělé, naprosto skvělé. Úžasná ryba, výborná papriková, lehce pikantní chuť. Prostě tohle si musíte v Budapešti dát.
Jak jsem říkal, můžete tady ochutnat až 21 různých variant, takže opravdu chuti se meze nekladou. To je prostě skvělý, dá se to jíst jako hlavní jídlo a za mě tohle je naprostá pecka. Dalším jídlem, které si dnes představíme, bude dort. A bude to ten nejslavnější maďarský dort, dort Dobošův. Jak název napovídá, tak autorem tohoto dortu je cukrář Josef Doboš. Ten ho v roce 1885 představil široké veřejnosti na Všeobecné národní výstavě tady v Budapešti. Tenkrát ho ochutnala třeba královna Alžběta a nebyla jediná, komu ten dort strašně chutnal. Pan Doboš ten dort odsud vyvážel do celé Evropy a ten důvod byl jednoduchý. Ten dort je plněný máslovým krémem a v té době máslový krém nebyl známý. Traduje se, že máslový krém vznikl omylem, když učedník, který zpracovával máslo, místo soli použil cukr. Pan Doboš toto zkažené máslo vzal a naplnil jim dort a vznikl tím slavný Dobošův dort, který my dnes ochutnáme. Café Žerbo je jedno z nejstarších kafí tady v Budapešti. Založeno bylo někdy v polovině 19. století a v těchto zdech operovalo několik z nejslavnějších a nejznámějších budapešťských cukrářů. No a my máme to obrovské štěstí, že dneska přímo tady s náma je ředitelka Café Žerbo Anna Niszkiewicz. A já se vás zeptám, co je to tajemství, které stojí za tím, že váš Doboš cake je ten nejlepší tady v Budapešti a jak je vlastně spojený s Café Žerbo? Doboš cake is the most famous Hungarian cake. Doboš T. József, a Hungarian confectioner, did it in the first time in the end of the 19th century. And the secret of this cake, that is a 6-layered cake. Okay, it's 5 with the top, with a caramel top. And it's a sponge cake with chocolate cream. And it's really important that you have to use a really, really good butter and a really good cocoa powder, a really good quality. And I think this is the secret of our Doboš cake in the Café Žerbo, that we use the highest quality. Tak já myslím, že teď bychom to měli ochutnat. Jdeme na to? Please try it, because this is my favorite as well. The chocolate, it's really good. Ta čokoláda je perfektní, ty vrstvy, jak se prolínají, je tam to těsto a ta čokoláda. Ještě musím přijít na to, jak rozkrojit nahoře ten karamel. How you cut the caramel? It's not easy to cut the caramel. Takže já si myslím, že naše cesta za perfektním Dobošovo dortem byla úspěšně završena tady v Café Žerbo. Tak to byl třetí díl pořadu Cesty s chutí. Dneska jsme ochutnali kachnu, halásle a Dobošův dort. Za mě teda musím říct, že halásle je naprosto číslo 1, naprostá pecka. Já halásle miluju a fakt jsem se tady na to budapešťské pravé maďarské halásle moc těšil a rozhodně mě nesklamalo. No a v příštím díle se podíváme do tržnice, kde ochutnáme klasický maďarský, no nebudu prozrazovat, určitě se podívejte a taky ochutnáme nejslavnější maďarský dezert. Tak jo, mějte se hezky a těšíme se na příště. Jestli se vám tenhle díl líbil, tak se určitě podívejte i příště. Lajkujte, sdílejte, řekněte o tom všem svým kamarádům, babičkám, dědečkům, budeme se na vás na všechny těšit. A jestli nás chcete pozvat na pivo a nepotkáme se osobně, můžete použít QR kód a nebo najdete instrukce dole pod videem. Takže příště zase na zdraví. Na zdraví.